den, zdravím vás Inline Centra na Latonce. Dneska si představíme kolečkový brusle Power Slide Next SL. Jedná se o odlehčenou modifikaci Nextu, která má novej, odlehčený a trochu přepracovaný vnitřní liner. Nemá tady tu nártní přesku a má trochu delší odlehčený rám, který se bude chovat malinko jinak než rámy Elite Casted na ostatních Nextech. Klasická pevná skeletová bota, která když se odlejvá z toho plastu, tak se do ní přidává 15% skelního vlákna, takže ta bota je opravdu super tuhá, super pevná a lehoučká. Odvětraná, s nějakou ochranou celý špičky proti odření té brusle, utahuje se klasickýma tkaničkama, bez té prostřední nártní přesky, jak už jsme si řekli, a pevná široká přeska nad kotníkem. Hliníkový podvozek má délku 270 mm, je teda výrazně delší než ostatní rámy na 110 kola, který většina Nextu má na sobě, a je víc prořezaný, odlehčený, každopádně zpevněný, aby ty jízdní vlastnosti byly pořád naprosto ideální. A díky tomu, že je trochu delší, tak bude trochu rychlejší, lepší se hodí na delší tratě než ty kratičký rámy, které jsou vyráběny zejména na ovladatelnost a manévrovatelnost. V rámu se točí 110 mm velká kola Power Slide Spinner s tvrdostí 88A. Vevnitř v té botě skeletový máme úplně nový liner Reaction, který se vyznačuje zejména tím, že je tepelně tvarovatelný při teplotě 80 stupňů Celsia, má perfektní anatomické tvarování v oblasti kotníků a v horní části je přepracovaný oproti těm starším linerům nebo starším modelům linerů. Tady má nějaký likrový materiál, který bude usnadňovat nastoupování a vystupování z té brusle. Ta ponožka potom bude hezky klouzat, bude to méně namáhat ten liner a bude to pohodlnější výrazně. Samozřejmostí o modelu Next je nastavitelná výška toho kafu, takže samozřejmě Next SL tuhle možnost nabízí taky. Máme tady pod kloubem podložky, které můžu otočit a tím změním výšku toho kafu, případně změním nastavení úhlu toho kafu k té základně brusle. Takže Next SL jsou brusle, které kdokoliv si na prodejně kdykoliv zkusil u nás, tak hned na první dobrou mu ten nový vnitřní liner perfektně seděl a každý zákazník, který je zkoušel, tak v nich taky odjel. Takže brusle, který určitě doporučujeme. Next SL 110.